Takže ještě jednou na podobnou srobu kolovat číslo 2 na opakovaný start. Tak já to máte přes zub, kašlí. Na druhou návu číslo 4 Zarkovic. Tady v tu koncovku do proudnice. Výborně, máte zkušené. A běž ven a natahuj. Natáhni. A až za čáru. Já vím. Tak, a běž. Ještě konec!